vítejte nového videa a tentokrát jsem si pro vás připravila svoji ranní kosmetickou rutinu. Mám tady pár produktů, protože jsem docela, si myslím teda osobně, že jsem docela minimalistická s tou ranní rutinou, ale přece jenom jsou to produkty, které používám ráda. A na tu ranní rutinu mi vyhovují, tak jsem si říkala, že bych se s vámi o ně podělila a tak mi přišlo pár dotazů na to, co používám ráno. Takže bychom se pustili do toho videa. Tak. A jako první, tady samozřejmě nesmí chybět můj antibakteriální cleansing foam. A je to skvělý produkt na pupínky a pořádně vám to opravdu vyčistí tu pleť. Takže to používám jak ráno, tak i večer. Tentokrát, když jsem natáčela tady ten svůj záběr, co tady bude asi vedle mě, tak jsem se ráno sprchovala, umývala jsem si vlasy, takže jsem si udělala ten foam ve sprše, ale normálně, když to dělám ráno jako v běžném pracovním dnu, tak si to dělám normálně na tom umyvadlem a pak se utřu takovým malým ručničkem, co mám, myslím, že z Primarku, mám jich asi 5 a průběžně to vždycky peru a na to jedno použití vždycky používám tu jednu stranu. A jako druhý produkt tu mám Clear Skin Purifying Toner, tady ten toner oko Dlí. Já jsem s ním spokojená, tohle moje je zatím první balení, používám ho tak jak ráno, tak večer, stačí mi prostě, že si to nanesu na latový tamponek a jakoby odličím se tím obličeji a zjistila jsem, že když to fakt dělám pravidelně ráno i večer, tak mám méně mastnou pleť, takže se snažím opravdu ráno i večer poctivě. Má to takovou lehce bylinkovou vůni. Ze začátku mi přišlo, že je to hodně parfumovaný, ale ono si na to zvyknete. A zase produkt, s kterým jsem hrozně spokojená. A tady ten myslím, že kupuju na Notinu. A tady ten toner je podle mě pro kombinovanou a mastnou pleť. Takže ideální na moji mastnou T-zónu. Tak, pak se přesuneme k očím a to tady mám z manufaktury tady toho mýho oblíbence už několik měsíců, anti-aging serum na okolí očí R2. Já to teda používám hlavně pod oči a má to úžasný ten aplikátor, podle mě jsem vám ho ukazovala někde v oblíbencích, ale však to vidíte tady zase v záběru a používám to každý ráno, je to úžasný na to, když máte trošku nateklé obličí po ránu, což já mám, takže si to krásně takhle nanesu pod oči tady aplikátorkem, pak to tak jako zaplácám prstama a je to naprosto super, ať tak jako krásně vás to nabudí. Jako další krok je pak tady to moje Hydra Serum od Embrolis. Tady s tím produktem jsem hrozně spokojená, já totiž už několik let nepoužívám jakoby ten primer nebo jakoby tu podkladovou bázi pod make-up a myslím si, že tohle tím docela to nahrazuje, je to teda pro všechny typy pleti. Je to Hydra Serum, je to velice intenzivní Hydra Serum a opravdu toho nepotřebujete hodně, takže já si to vždycky nanesu potom po tomhle a tak jako si to dám na prsty a zamačkávám si to zase na té pleti, protože jsem někdy viděla, že byste si to neměli jakoby kružovýma pohybama dávat do té pokožky nebo do té pleti, ale měli by se to tak jako pomalu tak jako zamáčknout a všechno to dovrším tady tím svým face rollerem, který používám teda ráno, protože je to rychlejší než guša a na gušu ráno nemám energii a ještě jsem taková jako, ještě bych spala, takže gušu bych jako ráno nezvládla, to spíš jenom o víkendech, ale v týdnu si snažím používat tady ten face roller, mám ho přes noc v lednici, aby byla krásně chladivá tady ten aplikátor a takhle si vždycky projedu tu horní stranu očí a pak to dám tady takhle okolo tváří a tak jako krásně vás to probudí, ono přece jenom jak je to trošku studenější, tak za prvý nejste pak tak oteklý a probudí vás to, protože přece jenom všichni ráno podle mě stojíme v té koupelně a jsme jako takový, jakože my jsme ještě jako spali, takže super produkt a už se blížíme skoro do finále a jako předposlední produkt tu mám tady tenhle krém na obličeji od Embrolis, ten už jste taky u mě viděli podle mě několikrát, používám ho pořád, jsem s ním pořád hrozně spokojená. Nepotřebujete toho tolik, takže to je úplně super. Já mám to jejich větší balení, těch 75 ml a podle mě už to mám, možná to používám teď třetí nebo čtvrtý měsíc a pořád toho je tam docela dost, takže toho opravdu nepotřebujete hodně a já to mám na ten modrej a je to na všechny typy pleti. Tady ten produkt je na hydrataci, nebo to berou jako primer pod make-up, anebo jako hydratační masku, takže tady to můžete používat několika způsoby a je to fakt super a jsem s tím hrozně spokojená a má to takovou jednoduchou, úplně
přijdem jakoby neparfumovanou vůni, takže to je super. Já úplně takový ty přeparfumovaný produkty nemusím naplatit a nedělá mi to úplně dobře. Takže tady tohle je za mě naprostá jednička. No a neočekávaně jako poslední produkt tu máme Laneige a je to ta jejich Lip Sleep Mask. Já to prostě používám jako balzám na rty, nepoužívám to jenom jako hydratační masku na večer, používám to i jako balzám na normální nošení, takže best. Tohle je pak podle mě za mě nejlepší produkt na rty a mají ho v několika vůních nebo příchutích, podle mě vůních, mají si, že vanilku, mají podle mě vanilku, grep, možná levanduly, teď nechci kecat, nevím. Já mám prostě furt zatím tu klasiku, protože za první Sephora je zavřená a mám toho tam poměrně ještě dost na to, že to fakt používám každý ráno a večer, takže nemám potřebu a hlavně já to mám teda doma, protože ano, přece jenom teď s naší situací to úplně nechci tahat nikde, i když přece mám k tomu tu špachtličku, ale tu bych ztratila hned, takže já to mám hlavně doma a na cesty mám v kabelce prostě nějaký klasický balzám, podle mě od Labela nebo od něčeho. A tady tohle mi fakt vyhovuje, vždycky si to nenosu ráno. Než si dávám make-up, pak si to dám klidně i znova po make-upu a večer než jdu spát, tak si to nanesu, když přijdu domů, tak si to klidně nanesu, takže je to super produkt a prostě mě to voní jako babu, takže jo. Pořád mi to voní jako babu, takže top. No. A to by bylo z mojí ranní kosmetické rutiny všechno. Jak jsem říkala, já jsem taková jakože pro někoho možná ne, ale pro mě jsem taková minimalistická. Snažím se používat pár produktů, které mi vyhovují a jsem s nimi fakt jako spokojená. Takže určitě vám je hrozně ráda doporučím. Jenom pro informaci, nejsem žádný odborník, prostě tohle jsou produkty, které vyhovují mně. Trvalo mi, než jsem si našla nějakou dobu, ale určitě, jestli máte smíšenou pleť nebo T-zonu, stejně jak mám já, tak si myslím, že to jsou produkty, které by vám mohly pomoct. Takže určitě, pokud budete chtít, tak je vyzkoušejte. A to bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo komentář. Moc ráda budu za odběr. Tímhle způsobem vám neunikne aspoň žádné nové video. Dávejte na sebe pozor a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!